Tak čau, zetoráci, zdravíme vás z dnešního dne a z našeho tripu. A vítáme vás hlavně u tohohle videjka. I ženský, naše zetoračky. Takže vážení, dneska jsme nocovali v kempu Vášův mlýn. Úplná paráda, super záchůdky, sprška, lidi příjemný, výborný pivečko, krásný rybník, trošku zelený, ale jako to je dobrý, to je paráda, super. A dneska se přesouváme, mám taháček, já si to nepamatuju, je to Otavský ráj, další kempík. Volal jsem tam, paní o vás ví, takže uvidíme, jak to dopadne, je to zhruba 55 kiláčků cesty pro našeho Jarouše. Takže uvidíme, jak to dopadne. Takže další videjka uděláme ještě z cesty a tak nějak prostě postupujeme směr Příbram. A včera ten gulášek byl laskos. Úplně se poved, perfektní. Dneska budeme dělat to samý. Ač nic jiného neumím. To tak za to ráci. Tak se mějte. Tak ahoj. Čau.